kmenová rada promluvila. Jedeme! Bomby! Mým dnešním hostem u Pitoku velice lidských rozhovorů s velice lidskými hosty je promotér, moderátor a zakladatel organizace Octagon MMA Ondřej Novotný. To jsem měl zaslout já samozřejmě. Nechat kmen promluvit. No. Tak. Já tady řídím dnešní party. Ale já zasínám oheň. Dobře. Na to jsem háklivý. Ty jsi hodně ceněnej a známej pro svoji upřímnost. Mm-hmm. Častokrát kvůli tomu tě lidi mají rádi, občas tě nenávidějí. Ale kdybys měl upřímně říct svůj názor, existují holky s pérama, anebo to jsou vždycky jenom týpci s kozama? Existují holky s pérama. Existují? Mm-hmm. Díky bohu. Je to dobrá zpráva. Jo, já jsem se obával, že ne. Že si myslel, že to jsou jenom týpci. Že to jsou vždycky jenom týpci s pérama. Mm-hmm. V Tajsku existuje všechno. Jak to člověk pozná? Ohryskem. Ohryskem? Mm-hmm. To nejde vyndat? Já nevím, kam jsme postoupili, ale vždycky to bylo ohryskem a rukama. Je pravda, nebo není pravda, že jsi byl v dětství lhář? Je to pravda. Já to nepoznám, kecáš teďka, nebo? Ne, já bych nelhal. V dětství jsi se potýkal s bradavicemi, je to pravda? Je to taky pravda. Údajně jsi jich měl na těle víc než 200. Uh-huh. Doktoři selhávali. Uh-huh. Co uspělo potom? Čarodějnice. No. Ty jsi doslova absolvoval školu čar a kouzel v Bradavicích. Chlapec, který přežil. Ano, je to tak, že já jsem vlastně Bradavice odčaroval z čarodějnicí, takže jsem vlastně jako pokrevní příbuzný Harryho Pottera. Jakou metodou? Spočítání, udělání úzel za každou bradavici, zaříkání, hodění do nějaké vody a úplně k další. Funguje to i s jinýma věcma takhle? Zatím jsem žádný jiný věci nepotřeboval nechat zmizet, ale myslím si a doufám, že to funguje. Až to přijde, tak to použiju. Ale potřebuji najít tu samou čarodějnici, jestli ještě... By tohle jste věděli podnikatelé v osmdesátkách? Nechat zmizet účetnictví. Na to jsou povodně. Ty jsi zapálený antikomunista. Ano. Je to kvůli tomu, že máma byla příbuzná vzdálená s Janem Palachem? A to není jako kvůli tomu. Je to kvůli tomu, že tvoje rodina si protrpěla spoustu věcí, musela emigrovat? Asi myslím, že ani to ne. Jakože já to tak... Ne. V dějinách lidstva je to jedna z největších jako hrůz a vlastně to pořád trvá. Business návrh. Ano. Octagon 77. Vojtěch Filip, Kateřina Konečná. Ne, se nemůže stát. Proplesknout se zároveň profit. Ne, jakože jenom... Ne. Víš, já bych nepropakoval nic takového odporného. Ne. Nechal bych je jako někde... Klidně. Zmizet. Jako možná by bylo problematický, kdyby opravdu zmizeli, tak potom vysvětlovat to na policii. No, to není můj problém, že jo? Zmizeli. To je, jak ty teďkom zabili ty doktorky toho chlapa a měl zmizet, že jo? Ne, to, jaký zprávy sleduješ? Nějaký ženský zabili Dark chlapa? Ne, ne, tady někde v Praze. Se jasně domluvili, chlap jim řekl, zabijte mě, já zmizím. Tělo zmizí a nezmizel. A oni jsou teďkom vinný. Chuděry dvě. To byla sázka. Nebo jako to bylo, to byla člověk. Já nevím, viděl jsem jenom jako strašný fragment jako, toho. Jakože když mě zabijete, ne, tak já... No jasně, zmizím. A oni jasně, tak teď, když zmizíš, tak to není problém. A on se na to pak vysral. On jenom je férově nechal ve štychu. Nechali je ve štychu a holky s toho mají teďkom problém. Kdybys měl takhle nezodpovědného člověka, tak... By ho vyhodil z firmy hned, když nezmizí z mrtvej. Zmizel by. Zmizel by, já by, pak bychom ho zmizeli. Aktuální rekord v albertském ženském benchpressu v kategorii Heroes Classic drží oficiálně muž, který se protestně identifikoval jako žena. Překonal držitelku rekordu, která bývala mužem v minulosti. Ano. Není už na čase pustit muže do ženského sportu? Překonal držitelku rekordu, která byla mužem v minulosti? Jo. Takže muž překonal už muže? Ženská kategorie. Ano, Držitelka rekordu. Držitelka rekordu bývala muž? Ano. Týpek přišel, říká, já jsem žena. Prásk, zdrtilý totálně. Já nejsem do tohohle světa. Ne? Ne. No ale proč? Protože jako evidentně se mužům v ženských kategoriích daří strašně moc. No jasně. Paradoxně. Paradoxně muži jsou strašně dobře designovaný na ženský sport. Jsou. Je čas vymítit ženy tím pádem asi. Proč Bůh stvořil ženu? Vůbec nevím. Aby jsme měli problémy my muži. Protože chtěl. Když řeknete Carlos v Americe a míkům se hnedka vybaví
jejich mexický zahradník. Ale u nás v Česku víme, že fucking lvy žerou první! Carlos, termoregulátor Vémola. Legendární šampion MMA, UFC fighter a první šampion střední váhy oktagonu. Versus Patrik Detektor Kincel. Nejlepší český fighter ve welterový váze, který za sebe nechává mluvit svoje pěsti. Oheň a voda, guláš a svíčková. Dvě legendy, jeden večer. Jedna odveta, pět let čekání. Jedna kotleta, maximum odříkání. Jak do toho všeho zapadám já? Možná, že všechno není, jak se zdá. Všechno to začalo, když jsem pracoval jako číšník. Můžu nabídnout dnešní specialitu. Křehká žebírka. A já od prvního kola vidím na pravý oko. Zápas skončil, jak skončil. XFN skončilo, Vémola šel do oktagonu, Kincel šel do KSV a já šel zasadit pár jabloní, protože naděje na odvetu mizely rychlejc než čtyři jabka, který měla babka. Nedokázal jsem narvat špunt zpátky do flašky a tvářit se, jako by se nešumelilo. Znám lidi, co znají lidi. Znám lidi, co znají děti. Znám děti, co znají abecedu. A s abecedou už si dáte 1+1 dohromady, co přesně jsem musel udělat. Dostat Kincla z KSV do oktagonu a Vémolovi sebrat pás. Kincel se z KSV dostal sám. Slyšet polský pšonky komentovat a soustředit se přitom na zápas nezvládne žádný Čech. Zařídit Vémolovu ztrátu pásu? Jednoduchý. Stačí, když nenaváží. O pás pak zápasil Kincel proti Pirátovi. Musel jsem si být jistý, že vyhraje. Využít něco, co zaručeně funguje. Ezokrystaly. Jestli chceš vyhrát, tak tohle si musíš zavíst do vagány. Je to blázen, to je blázen. Pro, ty se musíš stát světelnou bytostí. Ty fakt tomu věříš? Já pocházím z dimenze opeřených. Ty jsi dobrý. Nakonec nesouhlasil, ale já jsem pochopitelně nemohl nic riskovat. Na štvanici, kde Vémola zdecimoval Iliče, jsem zařizoval ohňostroj. Obhajobu titulu Kincel versus Lohoré jsem si zase pohlídal. Ezokristová power. A pak už jenom stačilo pomoct promu. Naprav svoje hříchy a dojdeš vyprodání. Vyprodání lístku na největším souboji v historii. Kincel versus Vémola 2 je tady a už ani já to nemám šanci skurvit. Budu na to totiž čumět z pohodlí domova přes pay-per-view. Vy si ale můžete koupit lístky na 25. v O2 aréně. Ale když bude potřeba, tak zařídím klidně trojku. Neudělal jsi někdy něco, co jsi chtěl udělat, protože bys měl výčitky? Ty vole, to je komplikovaný. Mám čas nějaký na rozmyšlenou. 20 sekund. Neudělal, ještě můžeš mi to zopakovat. Neudělal jsi někdy něco, co jsi chtěl udělat, protože bys měl výčitky? No určitě. Děkuju za odpověď. Tenhle ten segment se jmenuje Nahodím ti citát a ty ho oznámkuješ jako ve škole. Uh-huh. Nezáleží na tom, co si o sobech myslí ostatní. Záleží na tom, co si o sobech myslíš ty. Pět? Mm. Jako ve škole? No jako ve škole. Nejhorší. Dobře. Lvy se nezajímají o názor obcí. Respektují pouze vyšší samosprávné celky. Čtyři méně. Úspěch je 80% spěch. No, to je jedno. To je náš citát. Woo! Přežít, přelstít, přehrát je moto Survivoru. Ano. Známka? No, jedna. Hraješ tuhle hru s finančákem? Jako každý. Vyhráváš? Přežívám. Odvetal Kincel versus Vémola se blíží. Co říkáš lidem, který tvrdí, pro mě je jenom jeden šampion oktagonu? Ježíš Kristus. Čekáme, až přijde. Na návrat. No, čekám, pro svůj pás. Čekáme na dvojku. Definoval bys se jako věřitel? Potřebujeme reálně počít peníze. Není to prdel. Jsem věřitel. Fakt? Mm-hmm. Úrok? No, většinou žádný. To je tak, jak to u věřitele bývá, že Půjčíš, věříš. Zůstaneš věřitelem. Fakt? No. Spoustu lidí si myslí, že třeba otroctví je špatný? Autorství? Otroctví. Otroctví. Spoustu lidí myslí, že otroctví není úplně jako šer. A je na to spoustu pohledu, no. Jakože nejsem vyloženě proti. Jestli je otroctví tak špatný, tak proč já neplatím svým zaměstnancům? Nepotřebuju, jak říkám, není to úplně špatná věc. Jsou odměněni mým přátelstvím. To je ta nejcennější věc. Proto tady jsou i o svátku. Když jsi byl 8 let, tak tvoje rodina žila v Řecku. Ty jsi tam byl jako blondiák trošičku úkaz. Podle vlastních slov ti stačilo se usmát a měl jsi všechno. Uh-huh. Je to pravda? Uh-huh. Není zajímavý, že když Ben Kristovo je tady v České republice, tak vypráví jenom příběhy o tom, že ho šikanovali,
že ho šikanovali, že ho nutili se stydět za svou barvu pleti? Já myslím, že jo, že jo. Máš pocit, že Řecko méně rasistický národ, anebo prostě určitý skupiny lidí mají tendenci vzhlížet k bloďákům? Ne, Rostomilý Černoušek, to vždycky rád se s ním pomazlíš, Benno, že? To znamená, není to to, že by určitý rasy vzlížely k árijcům. Je to to, že mají všichni vlastně stejný experience, jenom někdo si na to víc stěžuje. Jo. Někdo na tom nenajde ty dobrý aspekty toho. No jasně. Jo. Ben Kristovo by nevyprodal O2 Arenu, pokud by nebyl Černoch. Říká Ondřej Novotný. Čistý citát. A samozřejmě, vzhledem k tomu, že si náš motivační citát ohodnotil nejlépe ze všech, tak já bych ti chtěl tímto předat tady tuhle plaketu. Nechť tě motivuje k lepším výkonům, k lepším úspěchům v tom novém životě. Gratuluju. Já mám nový život? Teď aktuálně ano. Aha, ano, tak děkuju. Kadění je v pohodě. Kadění je košer. Ty jsi byl v Tajsku na kempu. Třeba si dát dobrýho špeka. MMA na MDMA. Zní jako něco od Andrewa Tate. No, to může být taky dobrý. Human trafficking.